Ahoj, lidé dobří. Přečteme si pohádku Vasilij Buslajev. Jednou žil ve velkém Novgorodě jistý Buslaj. 90 roků žil s tím novým hradem, tedy jako v jako s Novgorodem ve schodě a pokoji. S nikým se nehádal, s nikým se nesoudil, ani novgorodským sedlákům, lidu prostému, jakže v křivého slova neřekl. Tak si tedy žil ten Buslaj, tak také zestárl a tak i zemřel. Když skončil jeho dlouhý život, zůstalo po něm jmění, velký statek, zůstala i obstarožní vdova Omelfa Timofejevna a jediný syn, mladý Vasilij Buslajevič. Když bylo Vasilovi 7 let, dala ho jeho rodná matička vyučovat ve čtení. Učení šlo Vasilovi velmi dobře do hlavy. Dala ho rodná matka Omelfa Timofejevna vyučovat v psaní perem. I to šlo mladému Vasilovi dobře do hlavy. Dala ho cvičit v chrámovém zpěvu. I na to měl Vasia dobrou hlavu. A nebylo v celém Novgorodu zpěváka, který by se mu mohl rovnat. Když však Vasia odrostl, když ho matka vychovala ve statného mládence, dal se dohromady s kdejakými opelci a výtržníky, spřátelil se s veselou chasou, s nevázanou čelátkou. Začal se opíjet do němoty a když šel opilý po městě, pouštěl se do divokých rvaček a mrzačil lidi. Koho popadne za ruku, tomu ruku z ramene vytrhne. Koho chytí za nohu, tomu zlomí nohu u samého kostrče. No a koho ten Vasia popadne v pase, ten jenom zařve, zabrečí a po kolenou se odplazí. Začal na Vasiu ukazovat celý Novgorod prstem, strašně ho proklínat, začal na něho kdekdo žalovat. A všechny ty nářky, velké žaloby a stížnosti donášeli novgorodští kupci a sedláci Vasilově rodné matičce, obstarožní vdově Omelfě Timofejevně. Nuže, a ta obstarožní vdova synáčkovi domlouvala, jeho hříchy mu vyčítala, předhazovala a když slova nepomohla, do temné komůrky ho zamykala a ven nepouštěla. Nelíbilo se takové poučování Vasilovi. Zprotivily se mu mateřské domluvy. Zašel si do vysoké síně, sedl si za dubový stůl na stolici z řemenů, začal psát spěšná psaní a takovouhle moudrost do nich naplácal. Komu se chce, z hotového jíst a pít. Dostav se na široký dvůr k Vasilovi, jes a pij tam z hotového povůli a do drahých pestrých rouch se oblékej. Rozkázal sluhovi, aby ta spěšná psaní rozházel po širokých novgorodských ulicích i po všech hustých uličkách. Potom Vasia postavil doprostřed dvora káť se 40 obručemi, naplnil ji až po okraj pálenkou a ke kádi zavěsil velký naběrák, tak vědro a půl. Novgorodští se vyznali v písmu, pozbírali Vasiova psaní a přišli na jeho široký dvůr. První přišel Kostě Novotorženin, pověstný mladík z Nového Toršku. Sotva vešel do dvora,
Vasya si ho vyzkoušel. Začal ho bít jilmovým kyjem do poloviny naplněným sekaným olovem. Kyj vážil rovných 12 pudů. Bije Vasya toho Kostu kyjem po hlavě a Kostě stojí, ani se nepohne. A na bojné hlavě se mu ani kadeře nezatřesou. Nabral Vasya plný naběrák pálenky, půl druhého vědra a podal ho Kostěvi. Kostě vzal naběrák jednou rukou, vypil ho jedním douškem a jenom kouká, jak by přišel k druhému. Tu mu povídá mladý Vasilij Buslajev. Buď mi, Kostě, čestným bratříčkem. To je víc než rodný bratříček. Potom přišli dva bojarští bratři, páni z Nemanic, první jménem Luka a druhý Mojsej. Vasya je vyzkoušel jako Kostu a potěšil se. Zaradoval, že jsou tak udatní mládenci. Přišli i zalesanští sedláci, samí chlapi jak hory a velcí rváči. Těm se sám Vasya těžko vyrovnal. Po nich přišlo 7 bratrů z Brodovičů. A tak se nazbíralo bez jednoho 30 šikovných mládenců. Vasilij sám byl 30. Kdo se přiblížil ke dvoru, toho zabijí a přes vrata vyhodí. A tu se jednou donesla k Vasyovým uším zvěst, že novgoročtí pivovarníci včera večer dovařili k mikulášským hodům čerstvou mladinu, silné pivo z ječmene. A kdo se chce těch hodů zúčastnit, má se dostavit k církevnímu starostovi a složit u něho svůj podíl. Vydal se Vasya se svou družinou k církevnímu starostovi a povídá mu: žádný podíl u vás. Jo, řádný. Řádný podíl u vás všichni složíme. 5 rublíků zaplatíme za hlavu. A za sebe odevzdávám 50. Církevní starosta je na ty hody zapsal. Začali mládenci pít a hodovat. Napili se z té čerstvé várky, nalili se ještě teplou mladinou, pivem silným, opojným a bujné hlavy se jen zamotaly. Nezůstali u piva, ale začali brousit i s Vasyou po carských hospodách a výčepech. Nalokali se i pálenky a sladké medoviny a vrátili se na mikulášské hody k mladince čerstvému opojnému pivu. Když je na těch hodech zastihl soumrak a jasný den se nachýlil k večeru, mladí, starší, všichni měli pod čepicí. Všichni byli nachmelení pod obraz. A tu vypukla strašná rvačka. Jedni se pustili do křížku, jiní se byli pěstmi, třetí se častovali tím, co právě popadli. Vasya chtěl v tom zmatku rozhánět rvačku. Ale tu do něho z boku vrazil nějaký šibeničník, vlepil mu pohlavek a Vasya zakřičel na svou chrabrou družinu. Ke mně, bráško, Kostě, novotrženě. Ke mně, Luko a Mojseji, bojaři, bij Vasyu Buslajeva, mladého. Přiskočili k němu smělí mládenci a 1-2 vyčistili ulici. Leckoho k smrti utloukli. Novgorodským sedlákům ruce a nohy polámali. Naříkají skučí sedláci i kupci, hrozí pěstmi Vasyovi. Ten jim však povídá: poslyšte mě, novgorodští sedláci,
uzavřeme spolu sázku takovou. Já se vrhnu sám na celý Novgorod. Já sám se svou mladou, chrabrou družinou svedu s vámi všemi zápas veliký. Když zvítězí slavné město Novgorod, do smrti vám budu platit poplatky. Ale když vás v téhle bitce udolám, budete vy platit daně Vasilovi. Sepsali tu úmluvu a všichni se na ní podepsali. A potom nastala nevídaná rvačka. Všichni novgoročtí sedláci se seběhli do kupy, pustili se do mladého Vasilije Buslajeva a tloukli, mlátili od svítání až do soumraku. Vasya se jich však nelekl a spolu se svou udatnou družinou ubil k smrti přemnohé novgoroďany. Vidí kupci i sedláci, že s Vasyou to tak lehko nepůjde, že si s ním po dobrém neporadí. Poradili se s rozumem, nabrali drahých dárků, zašli k Omelfě Timofejevně, obstarožní vdově, klanějí se jí, čelem o zem bijí a přitom jí prosí. Ty počestná a vážená Omelfo, obstarožní vdovo Timofejevno, přijmi od nás tyto dárky nemalé a skroť svého rozmilého synáčka. Vasilije Buslajeva mladého. Přijala Omelfa Timofejevna vzácné dárky a hned podala služebnictvu děvečku pro Vasilije, aby šel domů, že ho matka volá. Děvečka vyběhla do novgorodských ulic, popadla Vasil za bílé ruce a odvedla ho na široký dvůr k jeho rodné matce. Tehdy však nerozvážná stařena přikázala, aby zavřeli Vasiu do hlubokého sklepa. Ke slepu dali železné mříže, zamkli ocelové zámky a tady si odpočívej. Ochlazuj si bujné srdce. Ochlazuj si mladou, ošetilou hlavu. Vasiova družina se dál bije se sedláky, dál s nima zápasí, ale je vidět, že už má na mále, že jí velmi chybí udatný ataman. K večeru ta děvečka zaběhla pro vodu k řece Volchovu. Uviděla ji Vasiova družina a zavolala na ní. Hoj, děvečko, holubičko milená, pomoz ty nám při smrtelném zápasu. Neopusti nás v naší těžké hodince. Odhodila dívka Vasiova služka klenová vědra, popadla si přišové větve a běžela jimi křít novgorodské sedláky. Leckoho z nich tam také složila. Potom celá upachtěná přiběhla k Vasiovi do hlubokého sklepa, strhla ocelové zámky, otevřela okované dveře. Chrníš, Vasio, nebo jen se tak válíš? Celou tvoji omladinu udatnou novgoročtí sedláci už ubili. Palicemi zmrzačili mládence, skrvavili mladé bujné hlavičky. Vasilij se rázem probral ze spánku a vyběhl na dvůr. Nenašel tam dubový kej, ale popadl oj z vozu a s tou ojí se rozběhl do novgorodských ulic. Najednou vidí, že před ním stojí stařec modleník a na mohutných plecích drží zvon o váze dobrých 100 pudů. Stojí a z plna hrdla křičí na Vasiu. Počkej, Vasio, nelítej tu, nestřečkuj, neskákej mi tady, cucáku jeden. Jako řeku Volchov vypít nemůžeš, tak nemůžeš ani vybít Novgorod. Ještě jsou tu mládenci i na Vasiu. Stojíme tu, vypínat se nechceme. Vzkypěl mladý Vasia. Vsadil jsem se jednou s novgorodskými kupci a sedláky a ne s mnichy.
v monastýrech? Ani s tebou ne, starý modleníku, ale jestli budeš na mě dorážet, praštím i tebe. Udeřil tou ojí rovnou do zvonu. Stařec se zakymácel, ale udržel se na nohou. Podívá se Vasia pod zvon a vidí, že modleníkovi oči nehybně zírají z mrtvé tváře. Vydal se Vasia po nábřeží řeky Volchova, ulicí, která se jmenuje Volchovská. Když ho uviděla jeho udatná družina, rázem narostla křídla mladým sokolům, rázem přibylo síly chrabrým mládencům. Vasilij přiskočil svým druhům na pomoc a celý boží den byl a tloukl novgorodské sedláky. Ulice krví zaléval. Novgorodští viděli, že Vasiu nezdolají, že není způsobu, jak by ho přemohli. A tak se nakonec smířili se svou porážkou. Zašli k Omelfie Timofejevně, obstarožní vdově, naplnili jeden pohár čistým stříbrem, druhý ryzím zlatem, třetí kulatými perlami. Bijí před ní čelem o zem, věčnou smlouvu písemnou jí podávají a povídají. Ty vznešená paní naše matičko, přijmi od nás tyto dary veliké a skroť svého miláčka synáčka, Vasilije mladého, i s družinou. Raději ti věrně platit budeme každoročně 3000 rublů. Kromě toho každoročně dostaneš po chlebíčku od každého pekaře, po koláči od každého cukráře. Od nevěsty zaplatíme čepečné, za dětičky narozené pupečné a za dívky neprovdané dívečné. Kromě toho každý podle majetku, podle svého stavu, svého řemesla, náležitou daň ti budeme přinášet. Obstarožní vdova Omelfa Timofejevna přijela drahé dary, k věčné smlouvě ručku přiložila a poslala služebnou děvečku, aby přivedla domů Vasilije i s jeho družinou. Vyběhla děvečka do ulic a tak utíkala, až se celá zadýchala. Sotva dechu popadala. Na ulicích strach a hrůza, boží dopuštění. Tolik mrtvol novgorodských sedláků se tam válí, že některá ulice je jimi docela zahrazena. Doběhla děvečka k Vasiovi, popadla ho za bílé ruce a povídá mu. Přišli k nám ti novgoročtí sedláci a dárečky drahocené přinesli. I záruky věčné smlouvy sepsané odevzdali tvé rodné matičce. Odvedla Vasiu i jeho družinu na široký dvůr, kde ke kádi silné pálenky. Obklopili mládenci káď, každý na sebe vylil naběrák pálenky, nemalou míru. Půl druhého vědra. Zapíjeli své rány utržené od novgorodských sedláků a z plná hrdla křičeli na celý velký Novgorod. Ochlastu a povalače hýřila Vasilije Buslajeva mladého. Nesežereš, nevychlastáš do smrti. Neoškubeš jeho velkou nádheru, co utržil na věky, se zhojilo. Zavedl je Vasia na oběd ke své rodné matičce Omelfie, Timofejevně, a vešli k ní právě v té chvíli, kdy ji novgoročtí sedláci odevzdávali smluvený poplatek. Najednou celých 100 000. Od těch dob byl ve velkém Novgorodě boží klid, protože bohatí kupci a drobní sedláci se podrobili mladému Vasiovi Buslajevovi a stali se jeho poplatníky. Zazvonil zvonec a
pohádky je konec.